přátelé. Posvátné je všude. Je 12 hodin. Zvony bíjí. Kostel svatého Václava na Smíchově. Tam je to víc cítit. Ale tu krásu a posvátnou můžeme cítit kdekoliv. A já vám něco povím. Jen tak. Byl jsem teď na odběru krve kvůli alergii. Povídal jsem si s těma sestřičkama. A ona říkala, šlehne to s váma. Hezky se ptala, jestli nevomdlívám. Říkám, ne, ale dívat se tam nebudu. Budu se dívat z okna na tramvaj. A říkám, některý vomdlívají. A ona říkala, jo, některý vomdlívají. A jsem říkala, vomdlívají jakože z toho úbytku krve, nebo že jim vadí ta jehla. Oni říká, ta jehla, někdo to nesnese. A já říkám, no, mě to nevadí, ale to víte, jsem takovej senzitivní. A ona říká, senzitivní? A když jste senzitivní, co vidíte? Ta sestřička se ptala. A říkám, co vidím? Jak to myslíte? Jako ve společnosti? A ona říkala, ne, teďko s tou stříkačkou. Já si říkal, no to vám úplně nerozumím, to vidím stříkačku. Respektive nevidím, protože se radši koukám oknem na tramvaj. Ale povím vám, co vidím ve společnosti. A to už jako zpozornili ty sestřičky okolo. A jedna pacientka se vstyčila, taky si držela takhle už jako. A já jsem totiž měl měsíc dozadu na baráku, mi hrozně teklo z nosu. A chtěl jsem zjistit, jestli je to nějaký plísně, nebo jestli je ve zdi něco, nějaká vlhkost, nebo jestli je to ta podzimní plíseň z listí. A tak jsem se dostal až tady na Smíchově na tu alergologii. No a ty mě jako zpozornili a ta jedna sestřička říká, vy jste dělal tu cestománii. Já si říkal, no cestománii úplně ne, ale cestu do Indie ano. A oni jo, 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 a ono se jim to tak jako plete, ale to je jedno. Oni jako vědí, že jsem něco dělal. A teď k tomu podstatnému, protože mi pořád ještě odebírala tu krev, ta moje sestřička. A říkala, no a co teda vidíte? A já jsem říkal, tak já vám povím, co vidím ve společnosti. Já vidím ve společnosti, že se nesmíme nechat dát znechutit. A fakt to bylo jako hezký, protože to je nová, velká, krásná budova, nějaký centrum zdraví, tam naproti Smíchovskému nádraží. Velký okna, hodně světla, pěkně zařízený. Mě jako zpozornili, já jsem říkal, podívejte, teď je doba, kdy na nás ze všech stran, já jsem jim to takhle prál do žil, zatímco by odebírali z žíly. A říkal jsem, oni to na nás perou, do nás. Negaci, strach. A teď přišla chvíle, milé sestřičky a milá pacientko, kdy je zapotřebí užívat a používat, na co už jsme přišli. A hlídat si ten vnitřní prostor. Ten prostor té lásky. Ten prostor té skutečné bytosti, kterou jsem a u které cítím, že mám z podstaty spojení s Pánem Bohem. I když na to zapomínám, i když pochybuju, já mám, prosím vás, na to nárok. Jako třeba na důchod, nebo na občanský průkaz, nebo na co, na zmrzlinu, nevím, já blbnu. Já chci říct, že na to božský máme od narození a už dávno před narozením totální nárok, to máme fasovat jako deputát, máme si to brát. A tak jsem jim říkal prostě, já to teď opakuju pořád, projít touhle dobou a vzít si to dobrý a svítit kolem. A to byste nevěřili, přátelé, jak se tam jako v té, jak se tam v té ordinaci rozhostilo takový hezký jako světlo.
A oni tak jako pokyvovali, to víte, je to zdravotnický personál, oni zase nemůžou tak úplně se tam rozplynout. Ale zůstala tam ta energie, bylo mi dobře. A šel jsem dolů a samozřejmě jsem parkoval tak trošku, co si budem povídat. A byl tam policista, městská policie, v tom měl tu nějakou tu žluto-zelenou vestu, takovej ve středním věku. Milej od týpek, od pohledu. A já říkám, promiňte, já asi neparkuju úplně dobře. A on říká, pane Chaun, ten váš film s Dalajlámou, ten byl ale krásný. Říká mi ten městský policajt. A já říkám, pane policisto, to je ale krásná doba, když místo pokuty, místo zdviženého prstu, slyším, že se vám líbil film o Dalajlámovi. A teď pomiňme, že někoho z vás Dalajláma takzvaně zklamal. Berme Dalajlámu jako představitele těch nejkrásnějších buddhistických hodnot. Rozumíte? A prosím vás, já to neříkám proto, že Igora někdo pochválí. Já to říkám proto, že bratře, sestro, tohle v téhle době můžeš dělat i taky. Můžeš to dělat kdekoliv, můžeš prodávat v trafice, můžeš prodávat kafe, můžeš být metař, ale být pozornej, co se děje, být pozornej kolem sebe a dívat se, kde můžeš dát úsměv, kde můžeš dát radost a být taky otevřený tomu, že tohle všechno je jeden velký boží chrám, teď na podzim hrající nádhernými barvami. A tady blbnou nějaký ptáci, slyšíte to? A proto já třeba vcházím do těch kostelů, protože já to vnímám jako zesilovač, jako pyramidu. A teď, když jsem vešel do svatého Václava, tak jste spolu se mnou slyšeli ty polední zvony, tu nádheru. A tohle vlastně je video jenom o tom, že prostě nenechte si namluvit, že svět je smutný, vošklivý, tragický, děsivý. To není pravda, bratře, sestro. Jsi nadán na smysly a vybírej si, co vidíš, slyšíš, cítíš, co pouštíš dovnitř do svého srdíčka. Kdysi, ještě když žil léčitel pan Havelka, tak jsem jednou tady byl u něj v ordinaci, na Smíchově, kousíček. Ano, tamhle jí měl. U Anděla někde. U ženských domovů. A byli jsme s Ilonou Manolevskou. Taky už zesnulou, šéfredaktorkou, úžasnou to ženou. Regenerace časopisu. Taková blondýnka, sportovní. Razantní, milá žena. Přítelkyně všech léčitelů a propagátorka alternativní medicíny už od 90. let. A ona mě vzala k Havelkovi. A on se také seděl, jako se nějakou z dálky podíval. On byl jako tmavší typ, takový jako, skoro by se chtěl říct cigánský, ale takový jako hezký chlap to byl. Se mě podíval a říkal, tamhle kousíček u Anděla. Vy budete u mě to, co já. A když jako viděl, že mi trošku narost hřebínek, on říkal, ale ještě se napláčete. Jako jsem se naplakal já. Já jsem pak byl jednou se Šárkou někde, já si vůbec nepamatuju místa v českých horách. Já teď nevím, jestli to bylo v Krkonoších někde. A on tam má hotel, vyzdobený, postavený. A on už byl po smrti. A já jsem se tam bavil s tím provozovatelem. On mi jako o něm vyprávěl a já jsem ho tam všude pana Havelku cítil. A dneska jsem radil jedný kamarádce s nějakým zdravotním problémem, pouze intuitivně, co mi přicházelo. A najednou mě, přátelé, tady takhle seplo za krkem, což je jedno ze tří základních míst, jimiž komunikujeme s vyššími světy. Když vás sepne tady, tak je to vaše jako vyšší já a kontaktujete se jako s nějakými silnými bytostmi
prostě, jo, taky si všimněte, že v těch sci-fi filmech se do toho místa vkládají ty pomyslné šémy a ty různé čipy. Dalším místem je třetí oko, ťuk, ťuk, ťuk. A nejvyšším místem je tady na temeni hlavy. To dělají lidi, říká, pámbu, prosím vás, pámbu neexistuje. A už jim ta stříbrozlatá nit se aktivuje už při slově pámbu. O tom já často mluvím, mám to často natočené. Když mluvíte o duchovnu, tak se někteří lidé tady takhle poškrábou a nevědí proč. Protože pámbu svědí. Protože pámbu je skutečná síla. Akorát ji naše současná věda ještě neobjevila. No, a tak takhle vlastně, ještě ten kostel. Wow, to je krása. Nedám tam vejfuk, jsem frajer. A tak to tam jako, tak si povídám s tou kamarádkou a najednou mi seplo tadyhle vzadu. A já cítím toho Havelku. A ten Havelka říká, já jsem to řekl tý kamarádce do telefonu. A ten mrtvej Havelka mi řekl větu, poslouchejte, jo. Řekl. Všichni lidi si zaslouží, aby se jim pomáhalo. Někteří lidé si ale myslí, že nestojí za to, aby se jim pomáhalo. Těmto lidem je třeba pomoci, aby pochopili, že i oni stojí za to, aby jim bylo pomoženo. Že se jim má pomáhat a že se má pomáhat úplně všem. Kde vidíš, a dodává vždycky střih, tohle zaznělo od Havelky. Říkám, to je síla. Mě vždycky baví, když se takhle jakoby ozvou věci, které bych nevymyslel takhle, nebo neřekl takhle. Někdy chodí takový fakt jako konkrétní věty, sdělení, že i jejich jistá zvláštnost je s tím potvrzením její autenticity. Jejich autenticity. Čtvrt na jednu. Aha, tak už mluvím 15 minut. No přátelé, prosím vás, apeluju na fascinaci životem. Apeluju na permanentní údiv, úžas. Přátelé, apeluju teď, v listopadu, apeluju na nezahořknutí, neházení flinty do žita, víru ve spravedlnost, v lepší lidský svět. I kdyby ty směl být posledním spravedlivým, drž ten prapor. Ty, jeden, kdyby směl mezi zlotřilými a morálními zůstat jediným posledním spravedlivým, bučím tebe, božská síla odmění, tebe v uvozovkách Bůh vyzdvihne. Chápeš, jak je nesmírně důležitý, bratře, sestro, aby ideál spravedlnosti, ideál pravdy, ideál krásy a lásky přežíval v lidském rodě? Chápeš to, bratře, sestro? Chápeš to? Navzdory tlakům druhé strany? Wow. Každý člověk stojí za to, aby mu bylo pomoženo. A lidé, kteří už ani pomoc nechtějí a neočekávají, si ji zaslouží dvojnásob. Odměna není v tomto světě, tady je pouze přechodná, odměna je na výšinách. Kostelní domy svou architekturou nám to připomínají. Jejich věže míří k nebesům, jejich špice zdobí kříže a věžičky v podobě antén, jimiž chytáme a zesilujeme příjem boží lásky. A zvony ve věžích tlučou, aby roztloukly naše srdce, abychom na chvilinku slyšeli tu nebeskou hudbu, nebeské chóry a zvony, které každá lidská duše uslyší v okamžiku opuštění fyzického těla.
bratře, sestro, dělej všechno pro to, aby si odcházela šťastná, radostná a aby při plném prožitku krásy tohoto světa zároveň si chápala, že to je velká příprava na nejposvátnější okamžik, který je možná ještě důležitější než zrození. Totiž na okamžik návratu do domů, návratu do těch nebeských výšin. Pro tuhle chvíli bylo řečeno, co mělo být řečeno, a prosím, ať to pracuje, pracuje. To všechno, co jsem řekl, to nejsou prázdná slova. To je podloženo prožitkem, cítěním, vnímáním i učením mistrů.